Dobrý den, milí televizní diváci. Je tady poslední červencový zpravodajský magazín naší Jindřichohradské televize. A taky tentokrát pro vás mám letní reportáže i pozvánky. Tak pojďme na tu první. Třetí nejlepší v republice podle spokojenosti pacientů Jindřichohradská nemocnice. Zjišťoval to srovnávací průzkum Ministerstva zdravotnictví. Služby nemocnice během měsíce května zhodnotil 700 hospitalizovaných pacientů. Získané výsledky průzkum srovnával s hodnocením z dalších 15 nemocnic v republice. Kolem 330 lůžek na dohromady 17 odděleních nabízí v tuhle chvíli Jindřichohradecká nemocnice. Jak jsou tady s pobytem pacienti spokojení, se zjišťovalo teď v květnu v národním srovnávacím průzkumu. V letošním roce jsme se zapojili do projektu Ministerstva zdravotnictví České republiky Národní hodnocení spokojenosti pacientů. Tento projekt probíhal v naší nemocnici v květnu, v průběhu celého měsíce na vybraných odděleních a probíhalo to formou tedy anonymního standardizovaného dotazníku, který byl potom na ministerstvu zdravotnictví vyhodnocen jednotnou metodikou, aby se dala data porovnávat se všemi nemocnicemi. Do šetření se rozhodlo zapojit cirka 700 oslovených pacientů. Hodnotila se třeba kvalita komunikace s personálem, jak se pacienti cítili v bezpečí, nakolik bylo respektováno jejich soukromí, anebo jak nemocnice spolupracovala s rodinou. Otázek bylo dohromady 35 a vyplňovali je i pacienti v dalších 15 nemocnicích po republice. Ze všech zapojených zdravotnických zařízení získala Jindřichohradecká nemocnice třetí nejlepší hodnocení. Dá se říct, že v rámci toho hodnocení ve všech těch kategoriích jsme měli takové vyvážené hodnocení. Nebylo to úplně někde, že by to bylo hodně vysoko, někde zase hodně nízko. Všechno se pohybovalo tak kolem 95% spokojenost. Jsme za toto hodnocení rádi. Je to určitě pro nás potěšující, že jsme byli takhle vysoko těmi pacienti hodnoceni, ale určitě se budeme snažit ještě tu péči dál zlepšovat. Spokojenost pacientů zjišťuje nemocnice i mimo ministerský průzkum. Anonymní dotazník při pobytu dostane možnost vyplnit každý pacient. Výsledky se sčítají po 3 měsících a vždycky se zapojí přibližně 16% oslovených pacientů. To dělá okolo 700 vyplněných dotazníků za čtvrt roku. Podle nich jsou jindřichohradečtí pacienti nespokojení třeba se stravou. Třeba na dětském oddělení nebo na gynekologickém oddělení, na porodnickém oddělení, kdy ty maminky jsou jako doprovod, nebo jsou to maminky po porodu a mají trošku jiný představy a jiný nároky na tou stravu, třeba po porodu by si to představovali ještě v trošku jiný kvalitě, ale zase my máme určité hranice, kde se můžeme my taky pohybovat. V dotaznících si lidé stěžují taky na problémy s Wi-Fi připojením a třeba i na nedostatek parkování. Jsou ale i věci, které si chválí. Obecně bývá velká spokojenost s přístupem zdravotnického personálu, hlavně sestřiček, co se týče komunikace a chování a péče a potom lékařů na druhém místě. Papírová podoba dotazníků je k dispozici zatím pro hospitalizované pacienty. Kdo chce zhodnotit ambulantní ošetření, může k tomu využít online formulář na nemocničním webu. Možnosti reflektovat spokojenost se službami pacientů se nemocnice chystá výhledově ještě vylepšit. V plánu je instalace interaktivních panelů, kde půjde hodnocení naklikat. A chystají se i další elektronické možnosti hodnocení, které doplní možnost stávajících papírových dotazníků. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. K chystané proměně Mertových a Jakubských sadů budou mít co říct taky obyvatelé Jindřichova Hradce. Radnice totiž chystá veřejnou diskuzi nad krajinářskou studií, která navrhne možnou revitalizaci zeleně v městském centru. Setkání zájemcům nabídne i komentovanou procházku parkem. Město Jindřichův Hradec všechny srdečně zve na veřejnou diskuzi nad návrhem krajinářské studie Mertových a Jakubských sadů, která se uskuteční 10. srpna od 17 hodin právě pod gymnáziem v parku. A zpracovatelé projektové dokumentace firma Atregia vám představí návrh krajinářské studie přímo na tom místě a zodpoví také dotazy. Následovat potom bude komentovaná procházka parkem. No a rádi uvítáme jakékoliv další podněty a případné připomínky,
které můžete zasílat také na e-mail pechová@jhcz nebo petráková@jhcz, a to nejpozději do 20. srpna. A více o tom projektu najdete na stránkách města www.jhcz. Plánovaná rekonstrukce 4. základní školy se posouvá. Na přestavbu zastaralého betonového vnitrobloku se totiž městu nepovedlo vybrat zhotovitele. Výběrové řízení je proto vypsané znovu a samotné práce poběží na místo letních prázdnin až během školního roku. Zastaralý vnitroblok 4. základní školy si proměnu už opravdu zaslouží. Zdejší betonová dlažba se místy propadá, celé atrium je v nevyhovujícím stavu a škole nedělá moc dobrou vizitku. Radnice proto nachystala přestavbu celého místa. Původní dlaždice nahradí nový povrch a objeví se tu taky zítky na sezení, které atrium ještě i rozdělí na několik menších úseků, to aby mohlo sloužit více dětským aktivitám najednou. Počítá se s novým vyvýšeným pódiem včetně schodiště a když se místo bude přestavovat, pod zem se položí nová kanalizace a dojde i na odvodnění. Investice nezapomíná ani na zeleň. Osadit se tu mají bezúdržbové keře nebo listnaté stromy. Moderní atrium se původně mělo budovat už o velkých prázdninách. Do vypsaného výběrového řízení se ale nepřihlásila žádná stavební firma, takže se původní zadání muselo zrušit a zakázka je v tuhle chvíli vypsaná znovu. Pokud se na podruhé podaří sehnat zhotovitele, přestavba atria by probíhala od půlky září do listopadu letošního roku. Škola je přitom připravená zorganizovat výuku tak, aby stavební práce nikterak nenarušovaly vzdělávání dětí. Po celý uplynulý pátek a sobotu se v Krafrově zahradě v Jindřichově Hradci konal výměnný bazar pro organizaci Otevřená okna. Ta podporuje osoby se zdravotním postižením, jejich rodiny nebo seniory a pomáhá jim zapojit se do běžných společenských aktivit. Právě klienti oken se na přípravách a programu akce také sami podíleli. Otevřená okna uspořádala ve spolupráci s Krafrovou zahradou výměnný bazárek. Snaží se tak otevřít lidem a výměnou oblečení, věcí do domácnosti, šperků nebo hraček pro děti s nimi být v bližším kontaktu. Vlastně svap pořádáme druhým rokem tady v Krafově zahradě. Loni byl krásný, nádherný, lidi nosili. Letos to teda předčilo naše očekávání, kdy za začátku jsme si mysleli, že to bude takový jako nějaký a potom se nám sešlo strašně moc oblečení, máme věci, ještě můžeme naskladňovat do výměny, takže tady toho moc lidi si vyberou, myslím si, že když si přijde na své. Bude to super akce. Pro děti klienti Otevřených oken nacvičili krátké divadelní představení Pohádku Zlatovláska. Když skončila, mohly si děti projít krátkou stezku zahradou a plnit Jiříkovi úkoly. Za to dostali odměnu v podobě výrobků z chráněných dílen. Ty bylo možné i zakoupit. Je tady jednak stánek s výrobkama z chráněných dílen, aby prostě bylo vidět, co se dělá, jaký výrobky my tady vyrábíme, jako naši klienti, uživatelé a zaměstnanci. A jednak je tady pro děti připraveny jsou tady dílničky, jednak malovací, dneska je tady dílnička plstění, to je práce s ovčím rounem, s vlnou, můžou si vyrobit kuličku nebo nějaký přívěsek z toho ovčího rouna, aby si vyzkoušeli rukodělné práce, a zítra tady bude korálkování. Takže tady myslím si, že programu dost. Výtěžek z akce Otevřená okna použijí na rozvoj provozu a nákup materiálu pro chráněné dílny. Není to ale jediná akce, která se v Krafrově zahradě koná. Letos už jsme tady měli víkend otevřených zahrad v červnu, který byl zase docela pěkně navštíven od veřejnosti. Myslím, že jsme tady měli zase asi 1500 lidí, možná o kousek víc než v loni, takže to se moc vydařilo. Teď se chystáme pořádat ještě workshopy, což jsou vlastně takové semináře, většinou dvouhodinové nebo čtyřhodinové, ve kterých se lidé můžou naučit vázat kytice, vázat věnce, a je to různě tematicky zaměřené. A na konec roku samozřejmě chystáme advent jako každý rok, ale tuhle tu sezónu bychom rádi věnovali spíš stavbě toho zázemí, který tam vidíte za mnou rozestavěný. Na stavbu se letos podařilo získat stavební povolení a hotové už jsou základy. Pomalu se začíná s hrubou stavbou a jinak tady v té horní části, kde teďka stojíme, se povedlo vymodelovat vlastně ta terasa původní a vyčistit zbytek té skládky a různých dalších věcí, takže můžeme říct, že máme tu zahradu jakoby pod kontrolou konečně, že už tady není moc těch míst, kde by byl nějaký zvlášť jako nepořádek. Na pěstebním poli v dolní části zahrady se daří letničkám i některým trvalkám.
Všechno jsou to květiny k řezu, takže kdo chce, může zavolat nebo si objednat nějakým způsobem přes sítě v kytici a naše floristky mu to rádi udělají. Pak se nám tady podařilo v rámci přeshraniční spolupráce vysadit 3 ovocné stromy, ty jsou právě na té nově vymodelované terase. Na pěstebních plochách se nájemci Krafrovy zahrady snaží hospodařit ekologicky a přírodě blízkým způsobem. To znamená, že se snažíme vyhýbat různým insekticidům a podobným věcem a ty síťky slouží právě k tomu, že se ty květy do nich schovají před útokem hmyzu. Teďka tady máme problém třeba se včelou čalounicí, to je taková včela, která jako vyžírá prostředky těch rostlin, takže proto tam jsou na tom daný právě ty síťované sáčky, aby tam ty včely nemohly. Krafrova zahrada v blízkosti centra Jindřichova Hradce není v současné době běžně přístupná. Pokud jsou ale otevřena vrata, může každý vstoupit a zahradnice ho rády areálem provedou. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Celkem 4 folklorní soubory se představily na tradičním festivalu, který se konal v muzeu Jindřichohradecka v sobotu 23. července. Kromě pořádající Jerošovské krojové družiny dorazil také Plánský Lužničan a národopisný soubor Postřekov. A tentokrát byla akce mezinárodní, protože přijela i tleskající děvčata z Rakouska. V Jindřichově Hradci se v sobotu 23. července konal už 13. ročník folklorního festivalu. Je to už docela letitá tradice, i když teď jsme museli po 2 roky vynechat. Vynechávalo se plno událostí a tak vlastně i ty folklorní festivaly. Jsme rádi, že tu 13. letos překonáme. Celý den začíná už ráno upoutávkou u informačního centra, kdy vlastně soubor zpívá procházejícím divákům a nalaďujeme vlastně tu atmosféru. Soubor Postřekov začal svým programem už před kulturním domem Střelnice a pak se všichni krojovaní seřadí a za zvuku hudby přejdou městem na spodní náměstí, kde proběhne upoutávka a pak nás průvod dovede na místo festivalu. Cílem pak byl park v muzeu Jindřichohradecka, kde soubory tančily a zpívaly až do večera. Jako první se představila pořádající Jarošovská krojová družina. My máme program Blata. Minule jsme měli pozdrav od Nežárky. Teď je to sice trošku podobné, ale máme to od Soběslavy k Jarošovu. Zpíváme o tom, jaký jsou blaťáci pracovití, veselí, jak se uměli bavit, jaké měli kroje. To všechno vlastně slyšet v těch krásných písničkách. Národopisný soubor Postřekov dorazil na folklorní festival z Domažlicka. My děláme region našeho kraje, to znamená Horního Chocka. To jsou takové ty vesnice Potřekov, Klenčí, Chodov a tak a to okolí. No a naše tance, naše písničky, no tak obkročáky, hlavně chodský kolečka. Na festivalu jsme poprvé, tady v Hradci teda. Líbit, ještě jsme se nestačili rozkoukat, ale já už jsem v Hradci byl na dovolený a líbilo se mi moc. Hradec je tuze pěkný město, takže já si myslím, že chodský folklor se tady v těch kulisách středověkého města určitě ujme. Z Plané nad Lužnicí do Jindřichova Hradce přijel soubor Plánský Lužničan. Zatancujeme tanec 19. století, českou besedu. Jedna čtverilka, 4 páry. Poslední dobu tancem celkem často. No a jak je vidět, bereme i další adepty. A když se podíváte na naši věkovou strukturu našeho souboru, tak nám žádný nový pár nemůže náš věkový průměr zkazit, jenom zlepšit. Folklorní festival v Jindřichově Hradci měl letos poprvé mezinárodní účast. O zajímavé zpestření se postarala děvčata z Dolního Rakouska. Jsme v podstatě tleskající soubor, tleskáme do stehen a do bot. Na repertoáru máme moderní i lidové písničky. Je nás celkem 20, ale z časových důvodů jsme nemohli přijet všechny. V Jindřichově Hradci se nám moc líbí a na vystoupení se těšíme. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová a Ondřej Alexandr Kronika. Zámecká galerie na druhém nádvoří bude po zbytek prázdnin patřit českým korunovačním klenotům. Repliky královských šperků tu doplní další tematické exponáty, ale i informace o tom, jakcí byli panovníci, kteří v naší zemi vládli. Všechny hradecké i mimohradecké bych chtěl pozvat na nesmírně zajímavou výstavu, která se nazývá Korunovační klenoty na dosah. Je to výstava, která představí dokonalé repliky korunovačních českých klenotů. Bude instalována v Zámecké galerii a otevřena dne 3. srpna.
Výstava potrvá až do 18. září a kromě replik královské koruny, žezla, jablka, tam vlastně návštěvníci uvidí například i repliku královského korunovačního pláště, šatu Marie Terezie a samozřejmě se dozví taky spoustu informací o českých korunovaných panovnících, čili vlastně bude to zahrnovat všechny středověké krále i vlastně panovníky z rodu Habsburků až po posledního korunovaného krále, kterým byl Ferdinand V. Výstava bude přístupná stejně tak jako zámek, to znamená v otevírací době zámku a vstupné je 130 korun pro dospělé, 100 korun pro seniory a 80 korun pro děti. Cestu časem do městské historie nabídnou večerní toulky Bájným Hradcem během srpna ještě 8krát. Interaktivní divadelní scénky jsou i tentokrát našlápnuté zajímavostmi, ale i humorem. Letos se navíc hraje na zcela nových místech v Jindřichohradeckém centru. Jsou to opět večerní toulky Bájným Hradcem, výpravy do méně známé historie Jindřichova Hradce. Letos opět s novými příběhy a také v nových prostorách. Tou hlavní a velmi zajímavou prostorou, kam návštěvníky pozveme, je právě Probožský kostel na 15. poledníku, který je plný zajímavých příběhů. A tou druhou prostorou, také poměrně zajímavou a méně známou, je jedna taková méně navštěvovaná místnost na zámku. Společným tématem letošních příběhů a legend, které jsme z historie vybrali, je ctnostné a necnostné jednání osob, postav, které někdy i ve své kombinaci vede k zajímavým příběhům. Vybrali jsme takové od 13. do 18. století, které nejsou příliš známé. Letos máme připraveny termíny na srpen od 3. do 31. srpna ve večerních hodinách. Ty termíny jako vždy je potřeba si dopředu zarezervovat v našem rezervačním systému, kde se zájemci dozví i to, v kolik přesně začínáme, kde je sraz, že je to vždy na 15. poledníku před kostelem, a nebo jaká je cena, případně nějaké podrobnosti. Včetně toho, že večerní toulky jako vždy nejsou úplně vhodné pro menší děti do takových těch 10-12 let. Ale všechny ostatní velmi rádi přivítáme, pokud se zajímaví o hradeckou historii a o příběhy, o kterých dosud možná tak úplně neslyšeli. V Jindřichově Hradci zaspívá Tomáš Savka. Vystoupí jako host jindřichohradeckého Big Bandu už teď v pátek. Dovolte mi, abych vás jménem městské kultury Jindřichův Hradec pozval na letní koncert jindřichohradeckého Big Bandu, který se uskuteční v pátek 5. srpna od 17 hodin na náměstí Míru. Na letošní tradiční porcinkulový koncert přijal pozvání orchestru zpěvák Tomáš Savka. Kromě něj se publiku představí stále solistky orchestru Kristýna Vacková a Andrea Kaňková. Jindřichohradecký Big Band hraje v plném Big Bandovém obsazení pod vedením ředitele Rovnické základní umělecké školy Zdeňka Zadražila. Orchestr, jehož hráči jsou většinou z Jindřichova Hradce a okolí, se postupně vypracoval do pozice, kdy je schopen kromě svých koncertů doprovázet i řadu našich špičkových interpretů, jako například swingového zpěváka Jana Smigmatora či muzikálového zpěváka Václava Nojda Bártu. Jindřichohradecký Big Band opakovaně doprovází na koncertech kromě Tomáše Savky také Jitku Zelenkovou nebo Dašu a připravuje se na spolupráci s dalšími renomovanými umělci. Vstup na tento koncert je volný. Více informací najdete na www.kultura.jh.cz. Další letní koncert potom nabídne mix blues, rocku a hard rocku. Na náměstí Míru se chystá vystoupit skupina Krausberry. Městská kultura Jindřichův Hradec vás zve na letní koncert na náměstí Míru, který se uskuteční 6. srpna od 19 hodin a těšit se můžete na skupinu Krausberry. Krausberry je bluesrocková a hardrocková skupina založená zpěvákem Martinem Krausem v roce 1984. Vstupné na tento koncert je volné. Letecký den na jindřichohradeckém letišti připravil spolu s armádou České republiky místní aeroklub na první srpnovou sobotu. Na zemi se můžete těšit třeba na statické ukázky a na prohlídky letecké techniky. Hlavní část programu se ale odehraje ve vzduchu a nenabídne toho zrovna málo. Rád bych vás pozval na tradiční letecký den s armádou České republiky, který se koná 6. srpna od 10 hodin. Zahájení oficiálního programu je ve 12.30. Letecký den je pod záštitou ministryně národní obrany Jany Černochové. Předvede se nám dvojice Gripenů, bojový vrtulník, pozemní technika armády České republiky, Pandur, Iveka a další výzbroj a výstroj vojáků.
Stěžení broudem bude akrobacie Petra Kopštejna, spousta dalších akrobatů, parašutistů, plachtařů, možnost vyhlídkových letů, jednáme o možnosti vyhlídkových letů v největším dvojplošníku světa AN2, takzvané Andule. Závěr programu je 17 hodin a pokud je to možné, žádáme, abyste přišli pěšky, protože kapacita parkovacích míst je omezená a dopravní situace na hlavní silnici složitá. A ještě vás ráda pozvu na městskou plovárnu. Tady totiž svůj koncert plánuje muzikálový zpěvák a člen několika rokových kapel Roman Dragoun. Rád bych pozval příznivce letních koncertů v Jindřichově Hradci na další letní koncert, který se bude konat na plovárně. Je to koncert Romana Dragouna. Koncert se koná 10. srpna od 19 hodin a tradiční vstupné bude 50 korun. Dřevorubeckou show Eurojack si nenechali návštěvníci náměstí Míru v Jindřichově Hradci ujít v neděli 24. července odpoledne. Vrcholoví sportovci v parném horku na pódiu předvedli několik napínavých disciplín, mezi nimi například přesekávání kmenů, řezání velkými ručními pilami nebo stromolezení. Řadu z nich si mohli vyzkoušet i odvážní diváci. Tři dřevorubci a tři dřevorubkyně přivezli do Jindřichova Hradce v neděli 24. července napínavou show. Co se týče dřevorubkyň, máme tady současnou mistryni Evropy a co se týče kluků, tak se pohybujeme vlastně s Jirkou Miláčkem do 10. místa v Evropě, takže si myslím, že to stálo za to ta show tady. K vidění byly obří motorové pily výkonu 70 koní, byly k vidění dlouhé ruční pily singleback. Také jste mohli vidět disciplínu springboard, takzvanou královskou disciplínu, sekání pod nohama, sekání stojícího špalku, celkem to bylo 8 disciplín. K dřevorubeckému sportu patří také speciální vybavení, které dbá především na bezpečnost závodníků. Boty jsou nezbytnost s kovovými hroty, dále používáme drátěné ponožky, které jsou proti proseknutí a samozřejmě na řezací disciplíny ochranné brýle, sluchátka a neprůřezné kaloty. Zájem o dřevorubecký sport se stále zvyšuje a své úspěšné zástupce má i na Jindřichohradecku. Já jsem hasič a dostal jsem se k tomu přes velitele čety, který tenhle ten sport dělal a ten dovedl mě k tomu, takže začal jsem sekat před 5 rokama a v tuhle chvíli si účastný jsem, kde jsem. V současné době k celým tohle cirkusu, tak jsem 8. v Evropě. Proč nebýt mistr Evropy, ale zůstaňme nohama na zemi. To top ten, když se tam potkáváme na těch soutěžích v zahraničí se závodníkama ze čtvrtým bez sportu, tak jako být mezi 10 nejlepšíma, úžasné výsledky. Asi sekání tady tohle z toho špalku, ten underhand block chop, ten asi baví nejvíc a nejlíp jde teda a nejmíň asi ten standing, stojící špalek, no. ten nejde a nedaří se. Dřevorubecký sport ale není jen pro muže, věnují se mu také ženy. Moje sousedka je organizátorka českých závodů, takže přes ní jsme se k tomu dostali. Od malička jsme jezdili pomáhat na velký závody do Jihlavy a jednoho dne jsme si řekli, že to taky vyzkoušíme, tak jsme k tomu nějak šáhli a už jsme se u toho udrželi. A vlastně už to děláme teď 4 roky zhruba. Začala jsem tím lezením, potom velkým kůlu, to tady nemáme a postupně jsem se přidala k těm sekerám a k pilám a ke všemu a zkouším vlastně úplně všechno, co jde. Teď momentálně si myslím, že mám velké plusové body v té ruční pile, v tom singlebacku, protože vlastně mi přišla nová pila, naučila jsem se s ní vlastně techniku a teď vlastně řežu takový jedny z nejlepších časů, co asi u holek jdou. Finančně to je náročný, ta pila se pohybuje okolo 60-70 tisíc, vlastně musí sem dojít z Nového Zélandu, výrobní pila pily trvá třeba 2 roky, protože vlastně to broušení je, jelikož já jsem holka, tak my máme úplně jiný brus, než mají kluci, protože my potřebujeme pilu bez odporu, kdežto kluci mají mnohem víc síly, takže ty můžou použít víc síly a potřebují tam víc toho odporu. Obří motorová pila vyjde na 200 až 250 tisíc a pořádná sekera přibližně na 20 tisíc korun. Veškeré nářadí je ale možné si pro začátky s dřevorubeckým sportem zapůjčit. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová.
Pro fotbalisty od Vajgaru startuje nová sezóna už v polovině srpna. Po 4 letech bude áčkový tým klubu Jindřichův Hradec 1910 hrát v krajském přeboru. Sestup z divizní soutěže zapříčinila série neúspěchu hlavně v jarní části poslední sezóny. Jindřichorecký klub je ale rozhodnutý zabojovat o návrat mezi týmy na republikové úrovni. V novodobé historii fotbalového klubu se Jindřichův Hradec v divizní soutěži držel úplně nejdéle. Celé 4 sezony od roku 2018 do letošního června. Je ale třeba říct, že 2 sezony ze 4 anuloval koronavirus a nemohli se dohrát, zatímco poslední sezona směřovala áčkový tým nemilosrdně k sestupu do krajské soutěže. Podzim se nám povedl. Měli jsme 17 bodů po podzimu, bohužel dalších, teď na jaře jsme získali pouze pouhých 8 bodů a celé jaro nás potkávají buď nějaké výpadky zdravotní, zranění, pokovidové stavy a tak dále. Nehráli jsme de facto v jedné sestavě 2 zápasy po sobě. Celková bilance klání v divizní soutěži za sezonu 2021-2022 nabízí 6 výher pro Jindřichův Hradec. Dvakrát áčkový kádr remízoval a proher bylo bohužel 20 z celkových 30 utkání. Měli jsme kádr 17-18 kluků a prostě jsme to nezvládli, ať to bylo i tréninkovou částí, prostě říkám nekvalitou prostě některých individuálních výkonů. Vždycky se prostě někdo řeknu někomu se nepoved zápas a tohle nás prostě sráželo celý jaro a nebyli jsme schopní nějakou vítěznou sérií zlomit celé jaro. Co se nám teda nepovedlo, tak doplnit vhodně kádr přes zimu. To se nám nepovedlo a zřejmě tohle byl hlavní důvod, který nás doběh. V tuhle chvíli běží intenzivní příprava na novou soutěž. Teď už na úrovni krajského přeboru otevře FK Jindřichův Hradec 1910 sezonu při neděli 14. srpna. Na domácím hřišti nastoupí áčkový tým od Vajgaru proti fotbalovému klubu z Protivína už v 16 hodin. Vize do nové sezony je ale podle trenéra jasná. Musíme udržet především kádr ve velké části, byť už víme o některých odchodech. Budeme se snažit o vhodné doplnění, tak aby jsme byli připraveni se porovat o okamžitý návrat do divizních vod. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Více toho do našeho magazínu nevešlo. Mějte vydařené prázdninové dny a na viděnou opět někdy příště.